tenhle rozhovor budeme vést s Honzou Kršňákem. Tématem budou děti a technologie. Budeme si povídat spolu proto, protože Honza je znám zejména pro mě teda projektem DigiDěti a proslýchá se o tobě, že rozumíš tomu vztahu dětí a technologií, takže se ti asi budu vyptávat primárně na to, ale asi se podíváme i něco na intuitivní pedagogiku možná. Jseš ještě intuitivní možná, pedagog, věnuješ se pedagogice. Možná. Institut pro inovativní vzdělávání, to je další vlastně. To už moc nejsem, ne, ale můžem. Jo. A učitel? Možná. Tak jo, tak asi bych tě, Honzo, nejdřív poprosila, aby si nám řekl, co vlastně děláš, proč bychom se s tebou měli bavit o dětech a technologiích, co vlastně o tom víš? Jo. Tak já jsem někdy před 4 rokama založil projekt DigiDěti, abych vlastně řešil, protože jsem přišel na to, že nikdo neví, jak má vychovávat děti v kontextu digitálních technologií. A začali si mě na to ptát, protože viděli, že jsem vystudoval filmovou vědu a mysleli si, že o tom něco vím. Mm-hmm. A já jsem pozoroval média a technologie posledních, dejme tomu, 20 let a řekl jsem si, že mě to vlastně zajímá a pořád mě zajímá vliv technologií na lidský život a že se tím teda začnu zabývat. A začal jsem se tím zabývat, začal jsem dělat přednášky pro rodiče a teď se to tak postupně rozjíždí, jak se čím dál tím víc lidí uvědomuje, že teda nějaký... A kdo se tě vlastně začal ptát? Ty jsi říkal, začali se mě ptát. Začali se mě ptát maminky z prostředí alternativních škol. Takže jsi začal na semináři učit? Intuitivní pedagogiky. A ty jako začali vidět tenhle, že to existuje, tenhle problém, a, nebo tahle záležitost, a ty si mě zeptali. A do toho kamarádka přišla s tím, že napíšeme knihu o dětech a technologiích, že žádná není. Já jsem řekl, tak jo, ale tu knihu jsme nenapsali, ale já jsem to už začal dělat. A ty maminky se mě zeptali proto, protože si všimli, že když jejich dítě sedí u televize, tak se tam něco děje. A děje se tam to, že to dítě najednou neběhá po bytě, je klidný a oni mají čas sami na sebe. A přišlo jim podezřelý, že to dítě je klidný. Protože ve většině těch jiných okamžiků klidný nebylo a pořád se jich na něco ptalo a pořád někde běhalo a něco řešilo. A najednou ta televize nebo ten tablet dokázali udělat, že to dítě 20-30 minut, hodinu jako v klidu sedí. A začalo jim jako vrtat hlavou, jestli to teda OK, že to dítě takhle v klidu sedí. Protože byli zvyklí, že to dítě v klidu nesedí. A myslíš, že řešili spíš sebe, anebo nějakou rodičovskou vinu, že by se teda měli věnovat, že by neměli nechat sedět u toho, u té obrazovky? Řešili to dítě. Není tam ani vina. Je tam samozřejmě nějaký jako nepříjemný pocit z toho, jestli dělám správně, ale není to jako a priori vina. A neřešili sebe. To určitě ne. Protože to jsem si právě uvědomil dost brzo, když jsem se zabýval vlivem technologií na člověka, že vyprávět dospělým lidem, že ty technologie teda něco dělají, je trošku marná snaha a že ty lidi to vlastně nechtějí slyšet a nemají úplně moc nad tím, aby ta technologie, aby s tou technologií něco dělali. Prostě nejsme vůbec zvyklí přemýšlet o tom, že technologie mají vliv na naše vidění, cítění, myšlení. Nic z toho vůbec nepovažujeme za reálný. Máme představu, že my jako dospělí lidi technologie používáme, ty tady prostě jsou a nepřemýšlíme o nich. Kdežto u těch dětí, tam jako tato generace rodičů, která je zvyklá nebo která se narodila do doby, kdy je možný přemýšlet o výchově, si ty otázky už klade a tam si toho ty maminky všimly. A kdy jsi ty otázky začal klást? Kdy jsi vlastně začal odpovídat na to, jaký vliv má teda technologie, jaký vliv mají technologie na nás, na naše myšlení? Jaký bylo třeba, když to vemu úplně od začátku, jaká byla tvoje škola, tvoje dětství, vlastně jaký byl rodičovský styl tvých rodičů? Moje dětství v tomhle kontextu bylo, v 11 letech jsem dostal počítač, hráli jsme počítačové hry,
Nečet jsem, střední školu jsem nic nestudoval, protože jsem nepotřeboval, stačily mi trojky, čtyřky a bylo to v pohodě. A celou pubertu jsem proležel u televize a u počítačových her, na úplně jiném levelu, jako u počítačových her 90. let, takže jako někde jinde než dneska. A pak jsem studoval filmovou vědu. Takže... A regulovali ti rodiče nějak ten čas strávený před obrazovkou? Ne, jako televizi ne. A počítač byl regulovaný díky tomu, že jsem měl bráchu, nebo dva bráchy, který byli, jako který tam chtěli být taky, takže jsme se museli nějak prostřídat. A říkám jeden nebo dva bráchy, protože ten druhý brácha byl hodně malej, o 9 let mladší než já, takže ten byl dostatečně ustrkovaný na to, aby jako jsme si to, bylo to vlastně spíš jenom mezi náma dvěma, ten malej prostě tam jako ty drobky, které mu zbyly, tak mu zbyly. A důsledkem je, že jediný z nás teď hraje dál, i jako ve 30. A regulovaný to bylo jenom v momentě, kdy máma potřebovala jako na tom počítači pracovat, protože to byl samozřejmě jeden počítač. Takže takovej ten tlak, měl bys dělat něco užitečného, něco jiného, než trávit čas před obrazovkou, ten si nezažíval? Ne. A ve škole nějaký svůj osobní tlak, jako nějakou tenzi, že už by si chtěl být doma a věnovat se tomu vlastně tý obrazovce, těm hrám a... No tak jasně, ale tak protože prostě studium gymnázia jako ti nepřináší nic smysluplného, co se týče tvý seberealizace, když je ti 15, 16, takže je samozřejmě hraní Wolfensteina nebo Civilizace nebo UFO prostě daleko zábavnější. Ale nespomínám si, že by to bylo nějaký jako že by to bylo nějaký pnutí typu jako jo, neexistovala ta možnost, že tu budeš hrát pod lavicí. Jo, prostě ten počítač byl jenom doma, že jo? Zmínil jsi ty obavy těch rodičů. Tak mě by zajímalo, z čeho si myslíš, že vyplývají ty strachy rodičů vlastně z technologií, v souvislosti teda s používáním technologií dětmi. A potom, odkud se vlastně bere tak obrovský strach mnohdy, když v podstatě sami ti rodiče často tráví většinu svého času před tou obrazovkou? No ty obavy vycházejí z toho, že nás ty počítače pohltějí. A že to dítě se stane závislým na počítači. A co bylo ještě předtím? Máš nějakou teorii? Protože nějak to vzniká. Ta obava z toho, že nás ty technologie pohltějí, že to bude špatný, budeme na nich závislí, z něčeho pramení. Tak myslíš si, že to má nějakou příčinu? Z čeho jako vycházejí? Jako teď myslíš psychologická příčina těch rodičů? Spíš si myslím, jestli v tom může hrát roli nějaký mediální obraz technologií. To, jak vlastně mnohdy jsou lidi jakoby strašený tím, že teda zahyneme všichni, vedou nám mozky, struktura mozku se nám zhroutí a technologie nás ovládnou. Tak třeba tím, že to může být způsobeno? Ne, tím to není způsobený. Je to způsobený... tím, že jsme zapomněli, co to znamená být člověk. Úplně všichni. A všichni jsme závislí na technologiích. A jsme na nich závislých posledních 50, 60, 70 let určitě. A do té doby víceméně taky, ale nebylo to ještě třeba tak cítit. A teď to, co se děje s internetem a s digitálními technologiemi a obzvlášť s chytrým telefonem, je, že jsme na nich závislí už tolik a už si to začínáme všímat. Možná, že by bylo dobré si vlastně definovat ty technologie, protože pro mě třeba technologie je kniha, kopií, jo, takže v podstatě digitální technologie. O těch se budeme primárně bavit. No jasně. Odlišuješ to? Jo, ale ta závislost, ve který jedeme, je třeba závislost na knihtisku. Jo, jako totální. Prostě český jazyk a literatura je... mediální výchova k tomu, jak se stát závislou na technologii knihtisku. A vnímáš závislost a priori jako něco negativního? Ne. Ne, tak to prostě je. Mm-hmm. Ale pokud jsme se začali bavit o strachu rodičů, tak ten strach těch rodičů vychází z závislosti. Na každý přednášce řešíme, jestli budou děti závislí na technologiích a kdy. Mm-hmm. Co je moc a co už je akorát. Mm-hmm. A
Ta moje odpověď je ano, děti budou závislí na technologiích, stejně jako vy jste závislí na technologiích a musíme se začít bavit o tom, co to znamená tahle ta závislost. A můžeme teda si definovat tu závislost, co to pro tebe je? Co to pro tebe znamená, ta závislost? Pro mě závislost znamená, že člověk není zodpovědný za všechno, co se mu děje. A není jedincem, který by byl naprosto odstřižený od světa kolem. Takže všechny představy o tom, že může existovat svobodná, nezávislá bytost, která je svým pánem, jsou daný nějakou ideologií, která vychází z osvícenství, humanismu, renesance a tak dále a tak dále. A tenhle ten obraz člověka není reálný, není skutečný. Ale my si v něm jedeme, v rámci naší mysli, v rámci reality, v rámci života si v něm nejedeme. A pro mysl je strašně důležitý, aby tenhle ten obraz vlastní nezávislosti a individuality udržovala při životě a věřila v něj. Protože tak si může namluvit, že má svůj život pod kontrolou. A tak může věřit, že existuje třeba něco jako je svoboda myšlení. Ale nic takového jako svoboda myšlení neexistuje. A je otázka, jak moc existují věci jako svobodná vůle. A je otázka, jak moc existuje něco takového jako je individualita v rámci komunikační situace, která se jmenuje rodina například. Jo, protože nebo jaká je individualita a svoboda v kontextu já a technologie, já a počítač, já a chytrý telefon, já a obrazovka. No a když to vztahnu zpátky k těm technologiím, no. Máš pocit, že technologie se dají, je to prostě nástroj pro mě, jako každý jiný a závisí vlastně na mě, jak já ho budu používat. To znamená, že já můžu do jisté míry mít pod kontrolou svoje chování, můžu prostě ovládat ten nástroj, používat ho k tomu, aby mi sloužil. Ve chvíli, kdy používám nějaký nástroj, ať už je to cokoliv, nebo nějaký substitut, ať už je to cukr, sex, nebo ty technologie, četba, cokoliv, v podstatě tím závislostním způsobem jednání, to znamená, že si způsobuju nějakou újmu v podstatě v nějaké oblasti svého života, ať už je to práce, vztahy, zdraví, tak pak vlastně je to pro mě ten projev toho závislostního jednání v tom negativním slova smyslu. Ale máš to podobně? Ne. Jako, ne? Jak to teda vnímáš? Co teda, technologie nejsou nástroj. Nevnímáš je jako nástroj. Jo, prostě pračka je nástroj. Pračka je strašně důležitá technologie, která umožnila, aby hlavně ženy měly spoustu volného času. A do velké míry umožnila prostě možnost emancipace, respektujícího přístupu k dětem, vzdělávání žen a tak dále a tak dále. Pračka je super nástroj. U pračky opravdu rozhoduješ ty, kdy ji zapneš, kdy je vypnutá ani tak ne, ale ta míra tvý možnosti ovládat pračku je dost velká. Tak zatím si vlastně to příliš neodlišil od toho mýho zacházení. No jasně, ale to je pračka. Dobře, a teď teda... Jo, internet je něco úplně jiného. Chytrý telefon je něco úplně jiného. U chytrýho telefonu a internetu už ta míra, do který ty ovládáš ten nástroj v uvozovkách, je do velké míry rozmazaná. Už se nedá tak snadno říct, kde končíš ty a kde začíná ten nástroj. Každá technologie prodlužuje naše tělo nebo naše smysly, záleží jaká je to technologie, auto prodlužuje tělo, ale taky smysly, a internet prodlužuje mysl, například. A tohleto prodloužení... Zvětšuje její kapacitu třeba. No jasně, no, ale tohleto zvětšení, tohleta extenze, dělá, že se najednou rozmazávají ty hranice, kde já končím a ty začínáš. A už to není úplně tak jasný. A díky tomu... nemáš pocit teda, že to je definovaný alespoň do částeční míry tím hardwarem vlastně, že... Jako máš pod kontrolou v podstatě to, kdy teda pořád jako tu pračku vypneš, zapneš ten hardware?
No, ale ne v okamžiku. I ten obsah si vlastně můžeš personalizovat, pokud jsi si vědomý toho, že vlastně no. ty feedy, které ti jedou na tom internetu, na sociálních sítích, to je vlastně výkladní skříň tvýho myšlení. No a ve chvíli, kdy jsi seš toho vědom. V případě, že jsi seš tak vědomá vlastního myšlení, že jsi to opravdu všechno personalizovala, to znamená, jsi mocnější než ten chytrý algoritmus toho jednotlivého, ty jednotlivé stránky. To znamená, ty si nastavuješ všechny videa na YouTube, který uvidíš. Ty si nastavuješ všechny výsledky vyhledávání na Google, který se ti zobrazejí na prvních třech stránkách, řekněme, ale to už jako hodně jako přeháním. Jo? Jako, i kdyby to byla jenom ta první stránka, tak by pak platilo to, co říkáš ty. Ale nikdo si nenastavuje výsledky vyhledávání na Google. Ty si můžeš personalizovat svůj feed v nějaký aplikaci pro news, tím, že zaklikáš, teda, jaký témata se ti líbějí, a ono ti to, když je to dobře udělaný, eliminuje ty ostatní a začne ti to posílat jenom ty témata, které tě zajímají. Což má ty nebezpečí, o kterých si všichni jako, o kterých jsme si všichni vědomí, že nás to uzavře do nějaký bubliny a do nějaký komfortní zóny a nepustí nás to časem ven. Takže my si odvykneme na to, že svět taky se stává z nějakých nepříjemných věcí nebo z nějakých neznámých věcí, o kterých nic nevíme. A blbě se nám pak bude pracovat s tím, když teda přijde nějaký neznámo, který nás vytahuje z té komfortní zóny. Což je z hlediska dospělých dobrý téma, ale ještě důležitější je to právě z hlediska těch dětí. Já bych ještě uzavřel ty technologie. No právě, jo, ale já bych teď otevřel ty unschoolery a ten homeschooling. Protože tam, když předpokládáme, že to dítě bude studovat samo, tak tohle se mu přesně stane, tohle mu přesně hrozí. Že si hrozí a stane jsou dvě různé věci? No, jasně, ale děti nemají ještě utvořenou představu, ani iluzorně jako dospělí, že už vědí, co je to, co je zajímá. A ještě nenazrazili ve svém životě na všechny věci, které mají potkat k tomu, aby vůbec mohli začít jako přemýšlet, že už jako vědí, kdo jsou. Ono vědět, kdo jsem, je známka trošku jako omezení. Jo, už ses jako uzavřela do nějaký škatulky a už máš jako pocit, že v těch příštích 30, 40, 50 letech tvýho života tě nemůže potkat nic, co by tě změnilo, což je blbost, že jo. Ale děti, když je ti 15 nebo 16, tohle nemají už vůbec, protože ty moc dobře víš, že mezi 20 a 30 potkáš ještě strašnou spoustu nových věcí, které tě posunou někam úplně jinam, než seš. A teď je ti 15 a nemáš úplně jako ambici prozkoumávat úplně všechny jako zákoutí věcí, které nevíš, protože se v tobě děje spoustu nových věcí uvnitř těla, jo, jmenuje se to puberta, a ty potřebuješ nějaký záchytný body. A ty algoritmy ti ty záchytný body přesně dávají. Oni čtou, kdo seš, kdo zrovna teďkon si myslíš, že seš, a posílej ti tebe. A ty se ve výsledku můžeš si ti stát, že se zacyklíš do těch témat, které jsou teď pro tebe aktuální, poslední půl roku, což je v pubertě prostě naprosto běžný, že najednou seš pankáč a jako co není pankáčství, tak je prostě špatně. Já tě jenom trochu na chvilku přeruším. Já mám pocit, že vlastně popisuješ ani ne tak sebeřízenýho unschoolera, který vlastně si organizuje a řídí vlastně svoje vzdělávání od malička sám, ale někoho, kdo naopak neměl tu možnost se řídit a pak zažívá něco jako ztrátu motivace, možná hledá sám sebe, takzvaně, právě proto, že to sebeřízení nezažil, že naopak zažil třeba velkou míru kontroly a řízení a vnější motivaci, protože nemám úplně pocit, že právě k závislostnímu jednání
a k nějaký ztrátě v období puberty sebe sama nebo k nějakému velkému hledání dochází u těch lidí, kteří mají tu možnost se řídit od malička. Jo, takže nejsem si úplně jistá, jestli vlastně... Určitě u těch lidí, kteří nebudou, neprojdou tou masáží, která jim sebere schopnost dívat se na svoje pocity a hledat si svoje cesty, bude ta pravděpodobnost, nebo tam je ta šance, že tady tím světem, který bude fungovat na bázi chytrých algoritmů, projdou líp a nenechají se tím tak zblbnout. A zachovají si tu část člověka, který my teď říkáme svobodná vůle, o který se můžeme prostě 2 hodiny filozofovat, co to teda jako je a jak to teda jako vypadá a tak dále. Takže tam je uzavřít pak tu technologii, jaký je teda rozdíl mezi tím nástrojem, jak třeba Peter Gray mluví že vlastně je fajn, když má člověk možnost používat nástroje soudobí kultury, aby se naučil mistrně používat, ovládat, aby nad nima měl kontrolu. No. Proto preferuje volnou hru, což pro něj znamená právě zabývat se volným zkoumáním těch technologií a těch nástrojů a používat je. Tak vlastně, co odlišuje ten nástroj a tu technologii? Nad nástrojem můžu mít kontrolu. Přijde nějaký okamžik, kdy se stanu tak dobrým kameníkem, že nad těma nástrojema, který používám, mám prostě kontrolu. Já jsem ten, kdo je řídí. A máš teda pocit, že technologie jsou v tom na tom jiný, že nad nima nemůžeš mít plnou kontrolu? Nad technologií nikdy takovouhle kontrolu mít nebudem. A mistrovství spočívá v něčem úplně jiným, než je ovládání toho nástroje. Nikdy se nestaneš takovým mistrem internetu, jako se můžeš stát mistrem kamenického řemesla. A je teda protože ten vztah s technologií je nějaký dialog. S dlátem nebo majzlíkem nevedeš dialog. Používáš je. Je to jednostranný vztah. S digitálníma technologiema, internetem a všema zařízeníma, které budou propojený dřív nebo později, všechny dohromady do jedné velké sítě, vedeš dialog. Takže ten základní rozdíl by byl v pojetí člověka a světa. Pokud prostě moderní kultura, moderní civilizace vyrůstá posledních 300 let s přesvědčením, že tady je nějaký subjekt, který je jedinej ten aktivní a kolem stojí pasivní mrtvá realita, objektivní, kterou my můžeme ovládat. A to, o co jde ve výchově a vzdělávání a v růstu člověka, je staň se tak silným a mocným člověkem, že budeš moct ovládat svět. Tak to, co já říkám a to, co, o čem dělám ty přednášky skrz technologii, je skrz téma technologií a dětí, je tohle byl nějaký reklamní příběh, iluze, osvícenství, racionalismu, která není životodárná, protože ty se světem máš komunikovat a máš se učit od toho světa a něco tomu světu dávat. Ale není to o tom, že to máš pod kontrolou a že ty máš mít pod kontrolou svět. Prostě internet je tak velký nástroj, že ho nejde mít pod kontrolou. A to, co je ve hře, je vztah a ne závislost. A ta závislost, ale o tý je dobrý mluvit, protože se ti přesně může stát to, co jsi popsala ty, v té svý verzi závislosti nebo v té klasické verzi závislosti. A to je, že ten internet je tak mocná věc, že tě úplně sežere. A ty pak budeš fakt otrokem toho internetu. A to jde hodně hluboko, protože internetové bankovnictví je počítačová hra a my jsme na ní závislí. A jako blbě se z toho vystupuje ven. A člověku z toho může být blbě, když má pocit, že má mít všechno pod kontrolou. A že je to navíc jeho zodpovědnost a ještě navíc, když si definuje svobodu a sebe sama skrz schopnost tady té kontroly. A to, co jde v tomhle příběhu, je buď v klidu,
jsi plnohodnotná bytost, živá, která může být spokojená, i když to pod kontrolou nemáš. A ani nemůžeš mít. Takže nejde o, neměj strach ze závislosti, protože závislost je vztah a ten vztah je v pořádku. A dá se na něm pracovat. No a pořád se na něm pracuje, je to prostě něco životodárného, jako žijeme skrz vztahy. Jak si myslíš, že fungují zákazy, příkazy, regulace, technologií u dětí? Nefungují. Jedno jednodušší slovo je nefungují. Nefungují, jsou na to i nějaké výzkumy. Ty děti, které to mají hodně omezený a hodně se od toho odstrkávají, tak se pak chovají rizikovějíc. To znamená, právě proto, že ty technologie nejsou jenom nějaký nástroj, ale je to prostě tvar současného světa, tak se nedá to dítě od těch technologií odstrčit. Možná by to fungovalo v případě, že by se odstrčili i rodiče. To znamená, pokud byste odjeli někam do pouště a tam byli jako totálně odstřižený od reality, tak by nejspíš jako jste s tím neměli žádný problém až do okamžiku, kdyby to dítě odešlo a bylo by jak mimozemšťan. Jo. A tak tam si to dokážu představit. Možná ale jako nějaký krátkodobý nástroj jako regulace toho chování teď a tady. Jo, ale teď nerozumím, na co se ptáš. Většinou zákazy, příkazy fungují krátkodobě. Oni fungují, to je ten problém, vlastně, že oni fungují těm rodičům vlastně teď a tady. Teď ti to zakážu a teď a tady to omezím. Stane se to, že teď zreguluju to chování a ten člověk malej se začne chovat nějak jinak. Ale dlouhodobě asi, myslíš, tím nefunguje. Dlouhodobě to nefunguje, protože vy si navíc těmhle těma krátkodobýma zákazama odstřiháváte cestu k tomu dítěti, co se týče témat v kyberprostoru. A v okamžiku, kdy ono už bude samostatnější, než když je mu 7 nebo 8 a bude brouzdat po netu a po sociálních sítích, tak se mu tam může stát spoustu nepříjemných věcí a vy chcete, abyste se o nich dozvěděli. A dozvíte se o nich jenom v případě, že s ním máte vybudovaný vztah na bázi toho, že si o tom s ním povídáte. A ono ví, že vám může jako svěřit to, co se mu v tom kyberprostoru stalo. Takže pokud před 14 dnama poslala 12 nebo 13 letá holka někomu nahatou fotku v rámci flirtování, nebo už spolu choděj a prostě poslala nahatou fotku k Vánocům a teďkon se ale rozešli a ten kluk všechny ty fotky vzal a rozeslal je všem po celé síti, protože je zraněný, tak vy potřebujete, aby ta holka se vám s tím svěřila. Jinak může mít pěknou debku a sama se s tím prostě těžko vyrovná, protože to je prostě velký útok. To... Takže tím chceš říct, že vlastně narušují vztahy, zákazy, příkazy, že lepší je zvolit cestu blízkosti ve vztahu a tím pádem mluvit o tom otevřeně. Ne. Narušují vzájemnou důvěru a uzavírají schopnost, nebo uzavírají možnost důvěryhodný komunikace. Jo, to znamená, vy ztrácíte tu roli opory a nějakého důvěryhodného člověka, za kterým já můžu přijít a požádat o pomoc. Protože jste předtím vyslali signál, že mě to, co děláš na tom blbým počítači a na tom nereálném internetu, nezajímá. A to dítě to zaregistrovalo, pro něj vy jste mu teďkon řekli, nebo předtím jste mu řekli, když jste mu sebrali telefon, že to, co se děje v kyberprostoru, není důležitý, takže pro vás to není důležitý, pro něj je to ale veškerý veřejný prostor, spoustu komunikace s kamarádama a on v tom prostě potřebuje být, zvlášť v pubertě. Teď se bavíme spíš o těch starších dětech. Rozhodně nikdy nebrat telefon puberťákovi. To znamená, jsem rodič, mám hrozný strach z toho, že technologie pohltějí moje dítě, že bude na nich závislý, dopadne to všechno špatně, bude z něj hikikomory, který prostě nevyleze, nemá vztahy, neuživí se a tak dál. Vidím ho pořád s tím mobilem. Co mám dělat? A jak je se starý? Těch 12, 13, 14 let třeba. No, ve 12 a 13 letech
Pokud to takhle je, tak záleží na strašné spoustě věcí, které jsou kolem. Jak ta rodina komunikuje spolu. Má to dítě ještě nějaký jiný koníčky než jenom telefon. Pokud na tom telefonu je a mluví s kamarádama, má nějaký prostor, kdy s těma kamarádama může mluvit i jinak než přes telefon, protože dost často nemá. Dost často chodí do školy, tam telefony můžou být zakázaný, pak se ty děti rozjedou po městě na svoje kroužky, nejlepší kamarádka bydlí 10 kilometrů jinde a stejně máme strach pouštět 12-letou holku jen tak jako se jít projít s kamarádkou v 6 večer, sedět v parku a povídat si. Takže když neděláme tyhle ty věci, musíme počítat s tím, že to dítě bude chtít být na počítači. Když musíme, jako je dobrý brát v potaz, že počítačová hra nebo sociální síť je pro ty děti reálný veřejný prostor. Stejně jako my jsme chodili ven, nebo se sedělo na zastávce, nebo prostě za jednotou, nebo já nevím kde, tak oni se teď scházejí v kyberprostoru, protože na to ty nástroje mají. My jsme počítali s tím, že svoje spolužáky neuvidíme 10 hodin, a to, co si potřebujeme říct, si řekneme následující den ve škole, protože jsme prostě neměli komunikační zařízení, se kterým bychom byli spojení pořád. Oni ho mají. Takže v tomhle věku už se toho moc dělat nedá. Pokud to dítě nastoupilo do puberty a vy mu začnete zakazovat technologie, tak se právě jako obíráte o tu možnost, aby až se mu tam stane něco špatného, což se může stát, za váma přišlo. A pak to bude řešit s někým jiným. Takže prakticky mám nějaký nástroje, co můžu dělat? Jsem v panice. Tak to máš nějaký nástroje. A to je zpracovat si tu paniku. Protože proč ty jako rodič máš paniku z toho, že tvoje dítě sedí na počítači? Co je to, co ti, co se v tobě bude hrát? Mám strach, že selžu jako rodič. Mám strach, že to dítě teda bude nějak závislý, že si ublíží, že mu to bude působit nějakou bolest v životě. A mě pak taky, protože selžu jako rodič. No a z čeho vychází ten strach, že selžeš jako rodič? Protože všichni mají nějaké očekávání, co to jak vypadá dobrý rodičovství přeci. Tak to je jedna z věcí. Pak a opravdu chci, aby to moje dítě bylo šťastný, že jo? No ale dítě šťastný na počítači. No, ale ta moje představa je jiná. Já si představuji štěstí jinak, jo. Štěstí se projevuje tak, že dítě běží venku s dětma, směje se, hraje si. No, takže musíš jako rodič obejít sousedství a zařídit louku, kde nebudou žádný klíšťata a tam vypustit dítě, který bude jako běhat po louce, která se mu strašně bude líbit. Jo, to jsou jako úplně iluzorní teď se... Ta kvalita toho hraní si a těch vztahů. Máš pocit, že ty kybervztahy a ta hra je nějaká jako v zásadě jiná? Odlišuje se nějak zásadně vztah, který je udržovaný online od vztahu offline, hra, která je online, hra, která je offline? Teď nemyslím jako, bez přístupu k internetu, jako ale... Ty, tak, jako ty to... Venku. Třeba. Teď se ptáš na hroznou spoustu věcí. Samozřejmě, že je rozdíl mezi vztahem offline a vztahem online. Ale já bych se jako nerad pouštěl do těch jako, do těch detailů, protože utečeme do nějakých prostě jako konkrétností. Je důležitý, aby jsme v této době jako generace, která si ještě pamatuje, ještě může položit tuhle otázku, ještě si pamatujeme, jaký to bylo před internetem. A my kromě toho, že jsme první generace rodičů, která spochybňuje jako tu vůbec jako způsoby výchovy a vzdělávání a dovolí si jako ve velkém množství se ptát, hele, jak to teda je správně, tak jsme taky poslední generace, která si pamatuje, že to nemusí být všechno jenom online. A teď máme jako pár let, než doroste generace rodičů, která už to bude mít všechno jenom online a internet bude naprosto přirozená věc pro ně stejně jako les. A ty už ty rozdíly nebudou schopný vidět. Nebo to budou mít daleko těžší. Hodnotíš to? Je to dobře? Je to špatně?
Není to dobře ani špatně, prostě to je. To jako není o tom, že bych něco kritizoval. To tak prostě jako je. A nemáš obavy z nějakých katastrofických scénářů, že teda ty lidi budou sedět, mít ty mozky v uvozovkách v lahvi a ve virtuální realitě si budou sjíždět ty svoje vlastní filmy toho svého života, zatímco jejich těla budou schátralí někde viset na nějakém háku třeba? Nemám z toho obavy, protože vím, že budou. Jo? A je to, mě nezajímá, zachraňovat 100% populace. Mm-hmm. To prostě není issue. A myslíš, že to teda je vlastně ono? Že ty zákazy plošní třeba ve školách, že to je ono? Že to jsou nějaký zachraňování plošných issue? Jak to nazýváš? To je úplně jedno, protože co udělá vzdělávací systém s otázkou technologií a dětí, vůbec není podstatný. Jo, to je jako ta hlavní technologie, která mění nebo narušuje člověka, se jmenuje škola. Škola je médium. Škola je médium na filtrování informací a formování tvýho percepčního systému k tomu, aby si se nějak chovala. Takže když škola se jako technologie založená na knihtisku prochází digitalizací, tak dělá různý jako zmatený pohyby. A otázka telefonu ve školství je prostě, bude spoustu jako v příštích letech řešená sem, tam. A můžeme se bavit o tom, jak by to vypadalo ideálně, podle mě. Ale to není důležitý. Pro mě třeba důležitý opravdu to, co si myslíš, že by měli dělat rodiče v případě. Mám příběh jednoho tatínka, který má dceru na základní škole, kde jsou zakázané technologie, mobily. A ta dcera vlastně teda nemůže používat v dopoledních hodinách, pak přijde domů a chce je využívat, mají spolu respektující vztah, takže jí nic nezakazuje, nepřikazuje. Komunikují spolu o tom, nicméně teda ta dcera je prostě na technologiích, celý odpoledne třeba a večer, protože se chce jakoby dosytit. Šel do školy, řešil to s paní učitelkou a tomu řekla, že to má jednoduché řešení, ať jí to taky zakáže odpoledne. Tak máš nějaký návod, s tímhle? Ještě mezi. A to je dohoda. Pokud jsou na prvním stupni zakázané technologie, tak mi to nepřijde úplně špatně. Proč? Protože aby člověk měl schopnost vést ten dialog s tou globální technologií, tak musí být hodně člověk. Musí být hodně schopný vnímat sám sebe. Myslíš, že... A musí být opravdu naladěný na to, že zaregistrovává ty jemné věci v něm, který mu říkají, tohle není pro tebe, tohle je pro tebe, tohle teďkon ti přijde nepříjemný, ale je to proto, protože to je něco v tobě, co máš překonat, aby si se dostal tam, kam se máš dostat, aby si něco se naučila jako důležitýho. Že u těch nejdůležitějších věcí, které se máme v životě naučit, je to dost často na začátku nepříjemný. No nevím teď, jak to souvisí s tím, protože děti se narodí a jsou prostě lidi, jo? Tam jde možná o nějakou míru vědomí. Děti se narodí a jsou lidi. A aby byli plně funkčníma lidma, protože to nejsou. A jak se projevuje plně funkční člověk? Třeba člověk, když je mu půl roku, neumí chodit. A potřebuje hodně rozvíjet centrum rovnováhy a svoje nohy a ruce a další jako části těla, umět jako mít správně tady ty svaly, aby se prostě dokázal postavit a rozejít se. A nepotřebuje k tomu žádný učitele, nepotřebuje k tomu žádný průvodce, sám má nástroje na to, aby se naučil chodit. Ale v půl roce to ještě neumí. Takže je to člověk, z hlediska hodnoty má stejnou hodnotu jako ty a já, a zaslouží si respekt, má svobodu a vnímá toho nejspíš daleko víc než my. Jo, protože je napojený na vesmír ještě daleko víc než my. Nevytváří si ještě mentální obrazy. Takže tu funkčnost... Ale, aby rozchodil tělo, tak potřebuje čas. A tenhle ten čas, ten prostě minimálně do 2 let
do 3 let nebo do 6 let, ideálně do 11 let, se rozvíjejí věci, které nijak nesouvisejí s technologiema, protože jsou prostě v nás vyvinutý za miliony let evoluce, kdy žádné technologie nebyly a jsou klíčový proto, aby se člověk cítil spokojeně, uměl komunikovat, uměl vnímat ty věci, které může vnímat, aby vlastně v něm vyrostla možnost mít opravdu moc nad svým tělem, nad svým vnitrem, nad svýma emocema a tak dále a tak dále. Ale třeba schopnost mít kontrolu nad emocema dorůstá až po 20. roku. Jo, to centrum v mozku, který ovládá, má schopnost ovládat emoce, je pořádně hotový, prospojovaný u žen ve 22 a u mužů v 25, údajně, podle nějakého výzkumu. Jo, je to jako tyhle čísla, že jsou vždycky nastřelené. Nebo jako jsou individuální. Takže člověk si nějakým způsobem vyvíjí a chvíli to trvá. A jsou určitý věci, které se potřebuje naučit a k tomu ty technologie nepotřebuje. Může je mít a v dnešním světě je má, protože tady prostě jsou. Takže totální limitace odstřižení vlastně není možný. Ale je dobrý mít na paměti, že kromě ICT gramotnosti a schopnosti orientovat se v globálním moři informací blablabla, jsou tady ještě nějaké další věci, které pro spokojený, klidný život člověka jsou důležitý. A ty se rozvíjejí tady v tom věku. A máš pocit, že paralelně to nejde, že by dítě mělo od malička přístup k technologiím a zároveň se vyvíjel tak, jak popisuješ? Paralelně to jde. Paralelně se to děje. Ale je to o schopnosti, jako je to limitovaný časem. Jo? Máš den, který je 24 hodin a pokud tvůj mozek 3 hodiny denně věnuje tomu, že se tělo nehejbe a všechno, co se ti děje ve tvém vnímání, je jenom obraz a sluch a hodně omezená jemná motorika. Spíš jenom jako takhle. Nebo takhle. Tak tvoje tělo prostě spí. A není mu z toho dobře. A prostě, a ty ten čas, zvlášť tady v těch jako letech, kdy se tam těch neuronových spojů mezi tělem, myslí, duší a světem kolem vytváří tolik, daleko rychlejc než teď v dospělosti, je ta ztráta toho času, kterou ty věnuješ na rozvoj, na vyplňování nějakého Tetrisu, prostě, že si to jako nevyváží. Takže rozumím, potenciálně. Takže ty myslíš si, že ty děti, které jsou teda mladší než ty, se řekl těch nějakých 11 let, pokud teda mají volný přístup k technologiím, tak máš pocit, že budou sedět jenom u té technologie a že teda jim musíme regulovat vlastně ten přístup k těm obrazovkám po nějaký čas, protože by jinak u toho seděli pořád. Máš ten pocit? Může se stát, a děje se to, že po několika letech, kdy to dítě sedí u technologií fakt hodně, má najednou nějaké poznání a řekne si, ty, to jsem teda fakt jako proflákal teď 6 let jako v akčních hrách, jdu dělat něco jiného a jde dělat něco jiného. Jo, to se prostě děje. Problém mají ty maminky, protože ty to prostě těch 6 let nevydržíš. Jo, prostě ty tam máš ty pocity, jak si je popsala. Jo, co z něj bude. Možná to vyplývá z toho, že vlastně nevnímají to jako proces učení taky. Jo, no že jasně. To je vlastně něco, co se třeba nehodí do výuky. No jasně. Jo, a nenazývá se to vzdělávání. No jasně, proces učení to rozhodně je. Něco se učíš. Něco se učíš i v koncentračním táboře. Jo, jako prostě i na samotce v temné místnosti, někde ve vězení se něco učíš. Nejde se neučit, to je jasný. Jo. Ale jedna z věcí, co se třeba tímhletím můžeš naučit, neříkám, že musíš, je to, že se začneš vnímat to, kdo ty seš, na bázi toho, co ti říká ta obrazovka. A když jsi ji personalizovala a upravila k obrazu svému, tak tím spíš ji po letech používání budeš vnímat jako něco, co ti říká, kdo ty seš. A to je podle mě
velký nebezpečí. A v principu je to to samý, jako když ti od první třídy řeknou, ty nemáš hodnotu, protože máš tady pětku z krasopisu. Takže my chápeme dneska, že když vzdělávací systém známkuje a hodnotí a škatulkuje a nutí dělat někoho něco, co nechce, tak je to špatně. A hledáme cesty, jak to dělat jinak a jak se tomuhle tomu vyhnout. Ale něco podobného se najednou děje. Když ty jsi dítě a hraješ počítačové hry a chceš za to a hraješ je, aby si dostala odznáček, nebo chceš lajky, nebo chceš poslat svýmu oblíbeným streamerovi 1000 korun, protože se přece vyplatí ho podpořit a dostaneš se do četovací místnosti, kde na tebe fakt bude reagovat, když to v té, jako, která je zadarmo, na tebe reagovat nebude. Protože to udělá, že jsi někdo. A to jsou ty reální jako věci ohledně digitální identity, které se takovýhlemu dítěti snadno můžou stát. Protože když já věnuju 2 roky nebo 3 roky vzdělávání se v Country Strikeu, tak samozřejmě budu fakt dobrý v Country Strikeu, ale fakt nebudu dobrý v komunikaci s holkama. Pokud s nima nebudu hrát online. Třeba. No, ale může se stát, může se samozřejmě stát, že budeš, jo, a děje se třeba to, že děti dneska díky sociálním sítím a sdílením svých emocí veřejně umějí víc popisovat emoce, než to umí naše generace. Takže je tam nějak, můžou tam být nějaké aspekty, uvidíme. Ale je tam to hlavní. A co s tím? No, co s tím je právě ta vyváženost. Aby ten člověk věděl, že má moc vnímat sám sebe zevnitř. Že tak, jak ho vnímá, jak se vnímá navenek a jak ho vnímá ten venek, je až sekundární. Pořád se ho vnímám to, že pak ale je nutný šahnout po vnější motivaci a ty děti vlastně motivovat k tomu, co chci, aby dělali. Protože mám tady ty obavy, že moje dítě si personalizuje nějaké svoje feedy. Pokud máš obavy, tak pak dost často šáhneš tady k tomu vnější, jako vnější motivaci. Ale to vychází z těch obav. Takže máš pocit, že to není nutný, že stačí o tom komunikovat s tím dítětem a to je všechno vlastně, co s tím jako můžeme dělat? Nebo... No a ještě je druhá část a to je komunikovat se sebou v případě, že máš ty obavy. V případě, že máš obavy typu budu dobrý rodič, tak se podívej na sebe, proč máš tuhletu obavu. Většinou vychází z toho, že tvoje rodiče nebyli dobrý rodiče z tvýho pohledu. Takže ty nechceš být jako oni. A ten primární obraz rodiče je někdo, kdo to udělal blbě. Takže na to je dobrý si vzpomenout nebo uvědomit, což ne každý může, ale drtivá většina může, že má rád svoje rodiče, i když to nebylo úplně ideální a podle příruček typu rosteme a vyrůstáme s dětmi a respektovat a být respektován. Prostě nebylo, to je pravda. Vychováváme ale, děti a rosteme s nimi. Ale pořád je máme rádi ty naše rodiče. A co s těmi dětmi do těch 11 let? Protože děti milují svoje rodiče, i když nejsou úplně skvělí rodiče. A protože všichni rodiče dělají maximum pro to, aby jejich děti byly šťastný, spokojený a zdraví. Všichni. A z pohledu dětí je každý nejlepší máma a nejlepší táta. Děti pak v pubertě třeba někdy prostě u piva dělají žebříčky svých rodičů. Ale malí děti do těch 11 let nedělají žebříčky svých rodičů. Ty jsi nejlepší máma a tečka. Tam jako není srovnání s někým jiným. Asi nejlepší máma, i když způsobíš nějaký komplexy, traumata, to ti nebo, trošku naruším, myslím si, že dělají žebříčky občas. Nebo, no ale není to ten point teďko, jako jo. Nesnižuje to jejich lásku. Jo. A ty můžeš svým dětem něco omezit, něco zakázat, nebo nedoporučit. Ty máš moc, a mluvím schválně o moci, protože prostě mám pocit, že to je důležité slovo. Svým dětem říct,
počítač je jenom na hodinu denně. Máš schopnost tím ukázat, že ovládání technologií může mít nějaký tvar. Měla bych to asi pak ale dělat sama, ne? Jasně. Jako hodina denně, tak já taky jasně, hodina denně. Jasně. No, ale třeba jenom ve společném prostředí. Jo, v okamžiku, kdy ty děti spějí nebo jsou ve škole, tak nebo ty jsi někde jinde, tak není žádný důvod, abys tam jako nepracovala. A jak mu předám ten smysl? Jo, ve chvíli, kdy mě dává smysl hodina denně a jemu ne? No, proto vy se musíte dohodnout. Musí to být dohoda. Jo, hodina denně je příklad. A dejme tomu, že se nedohodneme a dohoda je nevzpává. Ne, vždycky se dohodnete. Vždycky se dohodnete. Protože prostě může to trvat díl, nebude to za 20 minut hotová ta dohoda, ale dřív nebo později se dohodnete. A dohodnete se taky proto, protože ty tomu dítěti dáš možnost, aby taky řeklo, co máš ty změnit ve svým přístupu k životu nebo u vás doma. A ta smlouva může být docela komplikovaná. Jo? To prostě jako funguje třeba hrací týden a nehrací týden, díky tomu, aby si vyprodukovala prostor, aby si to dítě našlo i jinou zálibu než online. A teď se bavíme o těch dětech, dejme tomu 7 až 11, 12, až začátek puberty. A tam ta dohoda je možná, protože to dítě je na tobě existenčně závislý. To jako nemá šanci se nedohodnout. Zároveň to není manipulace, protože to, co ty ho učíš, to, co ty mu pro co ty vytváříš prostor, je, že ty mu dáváš moc ovlivňovat, jak funguje vaše domácnost, podílet se na strukturování pravidel u vás doma. No, to asi moc ne, když mu řeknu, že něco od nich očekávám, je to hodina hraní denně nebo nějaký hrací, nehrací týden a nemá šanci se nedohodnout, tak to se mu moc prostor pro vytváření pravidel. To říkám já teďkon tobě. No tak potom by to znamenalo, když ho postavíš jako na začátku, jako musím, pojď si sednout, teďko já ti nedám šanci se nedohodnout, tak to nebude dohoda a nebude to fungovat. Dobře, ale pokud přijdu do té diskuze s cílem vlastně ho přesvědčit o tom, co chci? Je tady nějaký problém, ten cítíš, protože máš strach a chceš to omezit. Takže ty máš nějaký problém. A ten ti vyvolává nějaké emoce a způsobuje ti neklid. A ty chceš být spokojená. A aby si byla spokojená, celá rodina si musí sednout a domluvit, jak budeme v určitých hodinách a při určitých situacích používat technologie. Protože ti přijde přehnaný, jak v dnešní době používáme technologie. Stejně jako nemáš ráda, a nedělej si to u vás doma, že byste si prostě brali nástavec od vysavače a mlátili se jim, a stejně tak nemáte vysavač uskladněný pod jídelním stolem v obejváku. No z mý takže zkušenosti, promiň, že tě to vstupuju, z mý zkušenosti vyplývá, že my se takhle sedneme si, diskutujeme o tom, co teda je problém, co není problém, já něco navrhuju a ve chvíli, kdy nejsem schopná zprostředkovat tu smysluplnost, respektive když vlastně popíšu ty svoje obavy, ale to dítě se mnou nezdílí, nemá ty obavy, tak logicky se nezachová tak, jak no, jasně, já bych očekávala no, jasně, nebo bych ale chtěla. Ale chová se dál tak, jak se chovalo předtím. No jasně. Jediné, co tam jakoby nastane jinak, je to, že já si ulevím, protože jako pojmenuju všechny ty svoje strachy a to je všechno vlastně. No. Nezmění se vlastně nic. No. Protože k tomu, aby se to změnilo, bych opravdu musela se chovat rezolutně a prostě zasáhnout a něco omezit tím, že bych jako zakázala něco. Ne, to je hra. Je to hra. Jo, není to nejde o zákazy. Jde o tvarování, používání, o úklid technologií. O tvarování jejich používání. Všude tady je bordel a potřebujeme se dohodnout na úklidu. Úklid znamená, že při večeři ani tatínek, ani maminka, ani nikdo není na telefonu. Telefony se neberou do ložnice, neberou se do koupelny, to je dobrý. A jak zajistíš tu vymahatelnost? Já furt Můžeš vymyslet nějaký hravý negativní body, jasně, tam tohle může být. A jak se to odlišuje od trestů? No, protože to je hra. Pro tebe. Pro všechny. Daleko důležitější než výsledek té hry, než to, že to bude to dítě strašně striktně dodržovat, je navázání té komunikace.
To je primární Takže cíl. Připouští, že to vůbec nemusí fungovat a nevést k tomu cíli. Připouštím, že ve spoustě rodinách, než to funguje, uběhne řada měsíců. Ano. A neobejde se to bez konfliktu. Neobejde. No, u mě to bylo opravdu ten proces, kdy jsem, a je to pořád, to je jako debata vždycky o čemkoliv, vlastně probíhá stejně. Kdy já něco potřebuju, tak to sdělím, očekávám něco, to se nenaplní, takže vlastně pak ještě čekám třeba pár měsíců, že se něco začne dít. A jediné, co se odestane, je to, že si uvědomím, že nemám možnost mít kontrolu nad věcma. No. Že jediné, co mám, je ta komunikace. No. A že pravděpodobně nemusí mít vůbec žádný vliv na toho druhého člověka. No. A že ho nemůžu řídit a kontrolovat, aniž bych vydávala rozkazy. Takže je nevydávám, protože si nechci kazit vztah, ale neděje se to, co bych chtěla. No. Jo? No, ty očekávání naplněné nejsou. No. Jo? Takže... no, ale protože máš pořád očekávání a pořád ti jde o kontrolu. Ale tady jde o budování důvěry, což je úplný opak kontroly. A nemáš u toho žádný očekávání. A ve tvém případě jedno z očekávání, které nesmíš mít, nebo kterého se musíš zbavit, je budu dobrá máma, když všechno dovolím svým dětem. To je očekávání. Hmm? A já si nemyslím, že člověk, který nediskutuje, nebo který všechno jako svým dětem dovolí, protože má pocit, že mají všechno pod kontrolou, je nezbytně dobrý rodič. Jak si teda definuješ tu svobodu? Ne, jak si definuju tu moc? Svoboda pro mě není důležitá, protože svoboda v té naší klasické definici, moje svoboda končí tam, kde začíná tvoje svoboda, nefunguje v rámci rodiny. Jo, protože potom tvoje svoboda mámy končí tam, kde začíná svoboda dítěte. A to je blbě. To prostě buď se budeš upozorňovat ty, anebo musíš upozadit svoje dítě. A tenhle ten, a jako když takhle tu svobodu chápeme, tak pak vznikají ty konflikty, protože ty neustále přesouváš tu hranici tam a zpátky. A pokud mám pevně stanovený hranice? Nejde pevně stanovit hranici mezi mámou a dítětem. Prostě nejsou. Zapomeň na to. Jste propojený, jste dvojbytost, jste dva jedinci, co jsou zároveň dvojbytost. A jako je to prostě permanentní komunikace, která se jmenuje mateřství s tvým dítětem, kde ty tomu dítěti ukazuješ svět, ukazuješ mu, jak ho funguje, zabezpečuješ ten svět, když je to dítě ještě takhle malý jako tvoje, a ono se o tebe může opřít. A aby se o tebe mohlo opřít, tak potřebuje cítit pevnost. A proto je to spíš moc než svoboda. Protože ty svým dítěti předáváš schopnost vlastní moci. Moc, na rozdíl od svobody, začíná tam, kde začíná moc toho druhého. Čím víc moci ti dám, tím víc já ji budu mít. Ta hranice se rozpustí. Není to moc ve smyslu kontrolovat. Je to moc ve smyslu I can. Můžu. A ty jako rodič zmocňuješ svoje dítě, aby umělo ovládat technologie nebo používat technologie zdravým způsobem. To znamená, aby mělo schopnost říct si, tohle už mi stačí, jdu žít offline život. Nebo teďko na mě ten algoritmus útočí a podsouvá mi něco, co já ve skutečnosti nechci. Nebo teďkon. A kde najde tu schopnost v sobě ve chvíli, kdy nebude moc vlastně volně využívat tu technologii do té míry, aby si řeklo, tak teď už třeba mi to nějakým způsobem jako no ovlivňuje život negativně a já už chci skončit. Děti nemají strach z negativního ovlivňování jejich života. To děti neřeší. Děti jsou strašně flexibilní. Proto můžou být v první třídě spokojený i na státní škole, kde je prostě takhle zaříznou. A to dítě stejně se usmívá a je spokojený. Ty vnitřně cítíš, že není, ale ono tam má kamarády, je tam vlastně šťastný a akceptovalo, že mu nic jiného nezbývá, takže tam prostě chodí. A protože to dítě to prostě zkousne. Děti milují svoje rodiče, i když je týrají. Takhle je to divný. Dítě neřeší zdravotní důsledky
na sebe sama, nebo psychologické důsledky na sebe sama, nějakých omezujících věcí. No, ale ta škola je rozdíl ty... v tom, že ta je na něj jakoby hozená. Ta povinnost chodit do školy je úplně něco jiného, než možnost volně využívat technologie. No, jenomže jo, 20. Tu školu strpěj, technologie působí je. Přeci jenom, nebo když využíváš volně něco, co ti no. působí tobě, nějakou jako újmu, tak to vnímáš jinak, no. než když ti někdo způsobí tu situaci. Jo? Využívej to volně. Využívat něco, využívat volně svět, že to je to, o čem se bavíme. Ty technologie jsou na ně taky hozený. Narodili se do 21. století a nic jiného jim nezbývá. Jako, teď jsou prostě tady a technologie jsou na ně hozený. A to, o čem se bavíme celou dobu, je, jak udržet člověka v dostatečné moci a v dostatečném sebevědomí, aby mohl si vůbec jako položit otázku, jsem to já, kdo ten svět používá, anebo jsem tady jenom kus masa a nějaký biochemický a elektromagnetický impulzy, které jsou používané, aby generoval nějaké informace. A je na tohle prostor ve školách? Je na tohle prostor v západní společnosti? A v těch školách? Když budou udělaný jinak, tak jo. Jak jinak? No tak, jak se to tady snažíme my, jak se snaží prostě 250 skupinek osvícených rodičů různě po Čechách. V Čechách je prostě dostatečně otevřený vzdělávací systém na to, aby tady existovaly místa, kam můžeš dopoledne nechat děti hlídat, to znamená jako neběhnout ti pod auto, a zároveň se tam budou poznávat svět, svoji psyché, komunikaci na sociální rovině a ještě se do toho naučí nějaký jako v uvozovkách fakta a nějaký skills, jen tak jako mimochodem. No, realita je taková, že drtivá většina dětí chodí do běžných základních škol, kde ještě pořád je tradiční frontální výuka, kde vlastně vztahy se pěstují spíš o přestávkách, než během těch 6 hodin ale, toho vyučování. Jo, jasně. O tom budou ty další videa tady toho online semináře nebo online festivalu. A teď bych to tady nerozebíral, protože už jsme to řekli. Jo? Tata, jako to médium školy je pořád důležitější pro rozvoj dítěte než internet. Ale škola se digitalizuje v příštích letech a i homeschooling a unschooling do velké míry jsou digitalizovaný už dneska. Tak pokud se škola tak digitalizuje, jako využívá knihtisk, tak v podstatě... Tak to může být pěkný průser. Jasně, že jo. Jasně, že jo. Stejně jako většina vzdělávacích aplikací pro dospělí dneska jsou gamifikovaný. To znamená, je tam vnější motivace a ty to děláš, ne proto, aby si se naučila anglicky, ale nevědomky prostě seš ráda, že si za splnění tady toho cvičení dostala 3 srdíčka. No a máš pocit, že ty třeba ve své roli učitele můžeš být autentický v tom, co si myslíš, že by bylo fajn s dětma dělat, co si myslíš, že jim chceš zprostředkovat třeba v kontextu technologií, že vlastně máš tu moc, že jsi zmocněn tím systémem k tomu, aby si působil na děti tak, jak potřebuješ, jak chceš? Nevím, jestli jsem zmocněn systémem, protože já nejsem systémem. A nikdy bych neučil, jako nevidím důvod učit na nějaké škole, kde bych se na někoho musel ptát na to, co mám dělat. To znamená, tam, kde já učím, tam to je podle mě. A to, co se tam děje, je, že já se učím, jak soužít s informacema a s technologiema, tak, aby jsme z toho byli všichni spokojení. Něco jsme se naučili a zachovala se v nás jako sebejistota, život a radost. A vůbec mi nejde o žádný výsledky. Vůbec nikoho nikam netlačím a nejsem tlačený. A to, o co dělám, je, že experimentuju, jak ty technologie využít, aby ty informace byly kreativně a tvořivě rozehraný mezi dětma a tou obrazovkou.
ale není tam žádný systém, žádný vzdělávací systém, jako žádný poučky, nic, protože to je prostě všechno nový a není to prozkoumaný. Ale vnímám v tom vlastně pedagogiku. Vnímám v tom vlastně nějaký cílený působení a ovlivňování toho procesu učení. Ne, je to ovlivňovaný v tom smyslu, že ano, když jsem v té třídě já, tak jsou tam zapnutý počítače. Kdežto, když tam je někdo jiný, tak tam ty počítače nejsou zapnutý. Takže v ten čas, kdy tam já jsem, tak děti používají počítače. To jo, to je ovlivněný mnou. Ale a jsem tam, já jim řeknu, půjdete tady na tu stránku a uděláte tohleto cvičení. To se děje. Jo. A sebeřízený vzdělávání je teda pro tebe něco, co si přeješ pro děti a pro sebe? Sebeřízení? Sebeřízený vzdělávání vymýšlíme pro třetí trojročí, to znamená 7., 8., 9. třída. Jak se dá vymýšlet sebeřízený vzdělávání? Dá se vymýšlet to prostředí. Právě proto, aby, což je dobrý právě proto, aby to dítě nebylo vystavené moři těch informací na internetu úplně bez průvodce. A není právě v tom ten limit? Není právě to jako v kontradikci se sebeřízením? Kdy vlastně ten člověk není vystavený všem těm informacím a někdo mu předvybere je? To třeba dělá i rámcový vzdělávací program. Ne. Je to o tom, že to, co já vymýšlím, jmenuje se to barevné sítě poznání, nemá žádný obsah. To neříká, co se to dítě má naučit. A to jenom říká, že je tady přibližně 130 témat, od kterých se může odpíchnout. A jejich obsah zkoumat stahovat z internetu a prozkoumávat internet a vytvářet s tím, co najde, sítě, který ten obsah, který najde, propojují mezi sebou, tak, aby to centrování bylo na to, co je za hranicema toho, co to dítě ví a co už našlo na tom internetu. A učilo se víc vytvářet ty souvislosti a aktivně pracovat s těma informacema. S tím, že tam vůbec není daný, že se musí držet tady těch 130 témat. To je jenom startovní můstek, aby to jako nějakým způsobem mělo tvar. A aby se toho dítě mohlo chytnout, pokud se cítí, že neví a že je ztracený v té vlastně přemíře těch možností. Protože sebeřízení v tomhle smyslu znamená, že je na tobě, jaký tvar ty dáš svýmu myšlení. Do jakých směrů a jakým způsobem se vydáš ty. A nadáváš ty ten tvar tomu myšlení vlastně těma barevnýma sítěma poznání? Vlastně těmi tématy? Není vlastně definován ten rámec tím? Definován není. Je strukturovaný tím směrem, to znamená, je nějakým způsobem jako řečeno, že tohle je způsob, jakým, nebo tohle je forma, jakou já vidím myšlení. A tím, že to pracuje nejenom s těma tématama jednotlivýma, ale taky tím prostorem mezi těma tématama, tak je to celek. To znamená, tam je to, co je, stejně tak, jako to, co není. A stejně tak to, co je možný. Takže ten vzdělávací obsah, který ty děti potkávají, je všechno, co je, všechno, co není a všechno, co je mezi tím. A v tomhle smyslu, ano, je to mnou definovaný, jenomže to prostě obsahuje úplně všechno. Takže to, co já dělám, je, že jim jenom do použitelné formy stahuju. Já vytvářím interface světa, aby ty děti mohly zkoumat svět.
A je tam teda prostor pro to, pokud by tam nebylo všechno a přeci jenom by ty děti vynalezly něco svýho, co si ještě ty vlastně ve svém myšlení nenalezl a oni by to našli. A vůbec by se nezabývali barevnýma sítěma poznání a šli by si za svým a vůbec by je nikdy nevyužili a prostě by vynalezli něco svýho novýho, tak mají tu možnost úplně opustit barevný sítě poznání a věnovat se, budou se moct věnovat vlastně tomu svýmu vynalezenému jenom vlastně úplně... No, jasně. Ale pak by jako za 5 minut byli schopní to, co právě vynalezli, napojit na tu síť, kterou dělali jako včera. Ale mají možnost to neudělat. Mají možnost to neudělat, určitě. A to, co jsem teďka popsal, je způsob, jak si jinak představit vzdělávací obsah obsažený v RVP. To znamená, to je celý. Já právě hledám, to... čím se odlišuje vlastně barevná síť poznání od RVP. RVP říká ze zhora dítěti, co má studovat a očekává, že to umí. Barevné sítě poznání nic neočekávají a vycházejí od dítěte a jdou směrem nahoru. A co povinní výstupy? Ty děti vygenerují nějaký data a buď nějaký hodně dobrý algoritmus, anebo nějaká neuronová síť je přepočítá na očekávané výstupy a na vyplnění elektronické třídnice. Ale nepočítá se s tím, že by někdo nevygeneroval výstupy? Nepočítá se s tím, že by nějaký dítě, který nebylo zmasakrovaný vnější motivací, to znamená má v sobě přirozenou touhu poznávat svět, nevygenerovalo výstupy, to se nečeká. No. Očekává se, že všechny děti ve 21. století chtějí zkoumat svět a rádi brouzdají po internetu a něco je zajímá. A máš pocit, že může nějak narušovat právě tu motivaci k tomu bádání a ponoření se do barevných sítí poznání to, že existují prostě ty povinnosti jako očekávané výstupy? Že to může narušovat váš vztah? Jako... Ne, protože děti o RVP nic nevědí. RVP řeší dospělí, děti RVP nezajímá. No, ale vnímám téměř v každý... Vlastně jsem nezažila, aby se to nedělo, aby to tam nebylo tak jako implicitně obsažený. Jo? Že všichni vlastně vědí, že tam je nějaká povinnost a nějaký očekávání. Ale to je otázka pro dospělí. Jo, to je jako... Většina tý, právě jako sice teď se bavíme o dětech, ale bavíme se o dětech, protože kdybychom se bavili o dospělejch, tak tady jako nebude tolik lidí nás poslouchat. A to je otázka pro nás. My všichni jsme prošli vzdělávacím systémem a všichni si jako můžeme uvědomit, že nejsme úplně v pohodě. A jedno z toho je, že neustále máme potřebu ohlížet se na nějaký papír, na nějaký dokument 140-stránkový, který nám říká, co máme děti naučit, aby jsme se cítili jako dobrý rodiče, učitelé, průvodci, dospělí. Ale já se na to, jako já jsem to čet celý, protože dělám tohleto, takže jsem se na to koukal. A pak, abych byl schopný těch 140 bodů, který jsou na tom stroji na nápady, vygenerovat, tak jsem na to zapomněl, protože z toho se to nedá vygenerovat. A mě nezajímá, co tam je napsaný. Mě zajímá, to, co já potřebuji, je sehnat peníze nebo lidi, kteří budou schopní napsat ten algoritmus, který to množství dat samořízeně vytvořený dětma s pomocí, jo, teď jako... Pokud to bude homeschooler, udělá si to sám. Pokud bude chodit do alternativní školy, má tam nějaký průvodce, takže to může být třeba 70% von a 30% impulzů, nebo 70% impulzů jsou internet, 20% impulzů jsou jeho vlastní nápady a 10% je prostě nějaký vstup učitele nebo dospělého, který tam přišel se zajímavou přednáškou o biologii. To dítě to smíchá, vytvoří nějakou síť, napíše příběh. A teď tady ty data... Já potřebuji překopnout na ty oficiální data. Až ta neuronová síť bude existovat, tak přestane být důležitý, jaký jsou ty oficiální data.
A dělal bys to vlastně, i kdyby ta oficiální data nebylo nutný, kdyby nebyly nutný ty výstupy? Dělal bys tohle, pak nebo bys dělal něco pak, pak je tam zajímavý aspekt, a to je potřeba dospělejch vědět, že to dítě to už jako udělalo dostatečně správně. Což třeba já osobně nemám, ale když se o tom bavím jako s jinýma učitelema a ředitelema a tak, nebo lidma ze světa vzdělávání, tak častá otázka je, jak se to bude hodnotit, jak to budeme hodnotit. Spoustu lidí jako souhlasí s tím, že tam nemá být žádná vnější motivace, to znamená, nemělo by to být nějak gamifikovaný. Jo. Ale tam se právě dostáváme zase k těm dospělým. Existuje potřeba dospělýho hodnotit svoje dítě. Což je i jako částečně obsažený v tom, co jsme řešili před chvílí, a to je, proč já mám blbej pocit z toho, že moje dítě používá sociální síť a nedělá něco smysluplného. Protože hodnotím sama sebe, že jsem dobrým rodičem. A pak je taky dobrý point vlastně vzhledem k čemu, a tím se dostáváme k tomu ideálu. Jo, ale 21. století je tak neznámý a tak otevřený, právě díky probíhající digitalizaci, že my prostě nevíme, na co ty děti máme připravovat. To, co víme, je, že budou mít větší šanci být spokojený a klidný, když budou mít v sobě, ne na chytrým telefonu, nebo ne v rámci digitální gramotnosti, schopnosti, jako ovládat svoje emoce, nebo je minimálně vnímat, přijímat je. Jo, nejde to o tom, jako, že budu, jako, zakážu si být smutná, jo, nebo zakážu si být rozčelená. Jo, ale jako, rozumíme si. A že budou schopní mít třeba empatii. To znamená, ty samotné děti ten systém rozložejí zevnitř, protože on už bude totálně nekompatibilní s tím, jak oni vnímají a vyžadují pohyb informací kolem sebe. A to znamená, YouTube rozloží školu. Já si myslím, že to je dobrý závěr rozhovoru. Klidně.